Tady čau lidi, v téhle epizodě zjistíme pravdu o Springfieldu. A Homer tady začne konečně řešit svou obezitu. Takže jo, jdeme na tu epizodu. Naše ruské sesterské město Springograd zmizelo navždy z mapy. A teď bych rád přivítal našeho milovaného starostu Hanse Moumena. Springfieldští, radujte se. Co našemu požehnanému městečku schází? Lidská, co? Schází nám městská hymna. A vy máte štěstí, protože jsem vám ji napsal. Pane Largo, prosím. Tohle místo plné her a domov našich synů dcer zove se Springfield. Krásné domy, čistý štít, zde chtěl bych se přijít, chtěl bych žít, to je Springfield. Na žádné mapě město není, krásnější to králezení. Jak tam jsou všechny ty doby? Jenom Springfield. Přestaňte zpívat! Co se děje, vočko? No, byl jsem na prázdniny v Tuscalose, bylo to skvělý. Mají tam hospu, co se jmenuje Vočkův tradiční grill. A pak jsem zaslech jejich hymnu. Poslouchejte! Na žádné mapě město není, krásnější to k nalezení. Takže ho kopírovali. To je naše hymna, jenom zaměnili Springfield za Tuscalosa. Cílí se na oslavách. Co dělat s pistolí, když si naštvaný? Uklidněte se. Může to být jenom prapodivná hudební náhoda. V populární době žádný náhody neexistují. Kostnáči. Jenom Austin, jenom Oakland, jenom Calgary, jenom Provo. Ulaanbaatar. August 51. Zpíváme tuhle písničku, jako by patřila jenom nám. A přitom si ji notuje každý no. Město v Americe. Dokonce i Kanaďani. Počkat, moment. Autorem této písně je údajně bývalý starosta Moulman. Cože? No, nenapsal jsem ji. Docela mě překvapuje, že Hans Moulman byl starosta, i když to je vlastně takovej, jakoby... Kenny ze svého spárku, který vlastně většině jednou umírá, že měl vlastně i takovou důležitou roli v minulosti. Koupil jsem ji od obchodníka, který ji prodával půlce amerických měst. Nemyslel jsem si, že to zjistíte, protože mě nenapadlo, že by odsud kdokoliv z nás odjel. No a co mám teď dělat s tímhle? Teď mě nemůžou pohřbít na židovském hřbitově. Prosím, mějte si litování. Yeah! V každém případě jsem rád, že pro jednou na tom koni nesedím já. Jako starosta jsem měl vyrovnaný rozpočet. Já v tohle město věřím. Zaslouží se svoji originální píseň a jako to by mohla mít, no, nějakou vlastní. S nekomerčními sny slibuji, že ji napíšu. Tak se stane. Já ten song napíšu. Pharrell Williams. Omlouvám se všem, ale ta osmiletá holka se přihlásila první. Co vám teď řeknu, zdá se šílený? Slunce, uhni, holce zmílený. Yeah! Jak ho hezka poslali pryč. Jelita, ve Springfieldu jelita. Jdem na to. Co se rýmuje na Jebedája? Super Fraja. A co na Selma a Petty? Smradlavý tety. Pantýny? Opičí sliny. Máš na rýmy talent. Nevím, čemu se divíš, napsal jsem ti přece písničku k narozkám. Bart se teďka zmínil, že psal písničku k narozkám Líze. Písnička se jmenovala Happy Birthday Líza a psal jí s Michaelem Jacksonem. Já s tím bláznem, který si myslel, že je Michael Jackson. No jo, když na to teď vzpomínám, udivuje mě, že mamka s taťkou dovolili, aby se mnou ten magor spal v pokojíčku. Zlatý časy. Barte, potřebuju, abys mi pomohl napsat novou hymnu, spojíme své síly. Co z toho budu mít? Upeču ti za to sušenky. Lepší nabídku žádný text nedostal. A to platí, i kdybys ty suši neupekla. Jdu do toho. Myslím, že my dva budeme skvělý tým, jako Maggie a děda. První dětské broskve. Poslední důchodcovské broskve. Springfield za svůj domov máme, Bernce rádi pochováme. To je odkaz na kdo postřelil pana Bernce. Co to tady děláš, mladej? No, co to tady vidíš?
Píšeme písničku. Umělci. Zvládli jsme to, napsali jsme skvělou píseň. Jsme hustej bratrsko-sesterský tým, přesně jak Andy a Lana Wachowski. Obejmeme se? Co takhle, pěsťovku přes ručník? Může být. Nová springfieldská hymna. Dvouhodinová fronta, pětiminutové představení. Rezervoval jsem místa. Oho, děkuji ti, homie. Já děkuju tobě, lepicí pásko. No, to bude natěsno. Lžíce na sezení. Springfield je naše rodné město. Je moc krásné, však málo toho může nabídnout ti. Jen šumpu hlubokou a čítárnu zavřenou. Bart tady hraje na kytaru, i když v díle Oto v akci svůj trénink na kytaru vzdal. Hrdost pícha zde nebyly nikdy k mání. To je mi ale drzost. Připravte koně. Když náhle se začneš ptát, zda mít své město rád. Proč Springfield? Proč ne? Jen jednou u nás hurikán byl a ani oheň cirkus nepořbil. Springfield, proč ne? Proč ne? Ty čeště to nezměl, tak asi dobře, no. Exit 8 pro řidiče. On ten výstup zvládnul. Sáro, pořiďme si dalšího. Kultura má trochu vady. Však přestali jsme mlátit hady. Jsem podobné úplatní a zubaři mají praxi zlou. Takový je Springfield, co je víc než 5 let bez neštovic. Proč Springfield, proč ne? Klobouk dolů. Výborně. Vypadám si úplně, jako bych byl přímo na Broadwayi. A Homer se asi zaseknul. Stoje, tak vstáň. Naše děti dokázali úžasnou věc. Ale bez Maggie. Tak vstávej. Překvapivě. Dobře. Vstávej nebo zemři. Juhu! Mám zánět hrtanu. Nenávistný smích. Přestaňte se mi smát! Obsazeno. V téhle epizodě Montgomeryho Bernce už nedabuje Bedřich Šetena, ale Jan Vlasák. Přestaňte se mě bát! K sakru! Tlusťochova katastrofa. Taková ještě menší otázka, jak se vlastně Homer mohl předtím dostavit na tohle setkání, když teďka nemůže vlastně z té místnosti ani odejít. Trošku mě zajímá, jak se tam Homer napoprvé dostal, když teďka má problémy s odchodem. Prosím, přestaň tím otáčet, jinak se pozvracím. Nemůžeš říct něco, abych se cítil líp? Omlouvám se, ale nemůžu. Už mě nebaví poslouchat, jak se letadla zmenšila. A že 2 prezidenti byli tlustší než ty. A že... Jasně, chápu to. Ode dneška mám na rok ovocnou dietu. Každý ráno vyčištění tlustýho střeva a každou noc spím v sauně. To není zrovna zdravá cesta, jak zhubnout. Vždyť tu nejde o zdraví, Marge, ale o úplnou ztrátu rozumu. Nemusíš to přece podstupovat sám. Co to je? Vyřešte své problémy v této depresivní budově. Alkoholici. Alkoholici začnou kouřit. Kuřáci začnou pít kafe. Závisláci na kávě. Každý má s ničím pak problém nakonec. Tak jsem tu. Jmenuji se Roy a tenhle týden jsem nabral 4 kila. Ano,
jen se nestyď. Do toho, břicháči. Co? Oh, promiňte, myslel jsem, že tu mám anonymně hubnout. Ne, ne, my jsme pravý opak, jsme tlustí a krásní. Takže vy jste pyšní na to, jak vypadáte? Neskrýváme se ve stínech, my stíny tvoříme. A máte něco k jídlu? Máme no tu krémový suši, smažený taštičky, čokokulky, čokorítos, mléčné řezy, hovězí na špejli a dietní limču. To je dietní limča je nezbytná. Mám na vás tolik otázek. A z jakého důvodu je tak nezbytná? Udrží nás tohle patro? Tak je docela podstatná otázka. No víte, možná bych tu neměl bejt. Slíbil jsem ženě, že zhubnu. Tak poslyš. Popisky. Naše milovaní, až nám drazí, mohou být často překážkou. A ty jsi kdo? Jsem zakladatelem naší skupiny Albert. Tlusťoch Albert. Tady nepoužíváme slovo tlustý. Pardon. Můj drahý tlustý cítí, že potřebuje jenom trochu dovzdělat. Teď po mně opakuj. Já jsem velký. Já jsem velký. A jsem krásný. A někomu se můžu zdát možná krásný. Nikdo mě nemůže donutit stydět se za to, jaký jsem, protože přesně tohle jsem já. Přesně. Víte, vždycky jsem chtěl někoho slepě následovat a myslím si, že vy jste proto ten pravý člověk. Marč, děti, dnešek... No, z něj by si slahy omrne neměl brát příklad absolutně. Proto je dobře, homie, jenom nahraju tuhle fotku. Ne, Marč, musíš mě vyslechnout. To místo, kam si mě poslala, změnilo můj život. Díky ti, pane. Vzdám se teď Facebooku přesně, jak jsem slíbila. Poučili mě, že nemusím hubnout. Stačí, když budu pyšnej na to, jaký jsem. Co? Obnovit, obnovit. Potkal jsem muže. Úžasnýho muže. Ale homie... Ne- Já jsem si tak všiml, že URL adresa Marginýho fotoalba se každým záběrem mění. I když by stále měla být na stejné adrese. Není to tak, jak si myslíš. Jmenuje se Albert a naučil mě, jak nepropadnout všem těm reklamním lžím o tloušťce. Je to ještě horší, než jsem myslela. Marč, jsi 10 let moje žena a já tě miluju. Ale musím nasledovat vedení tohoto muže, kterého znám 2 hodiny. První věc, kterou musím udělat, je... Omluvit se naší váze. Omlouvám se ti, jako vážně. Jsem tě vyhodil z okna a nazval tě lhářkou. Když jsi mi řekla, že vážím 120 kilo, vím, že jsi mě chtěla jenom povzbudit. Byla to poéma, kterou si opětovala mou krásu. Začnu se radovat ze svý váhy a ty budeš navždy mou milovanou družkou. Teď mě na chvíli omluv. Musím poděkovat propadlý lavičce. Takže ode dneška máte zakázáno používat tyto nadávky. Tlusťoch, špekoun, sádlo, tlustoprt, tlustokožec, tlustej parchant, velryba, tučňák, nafouklej balón, papa grande, máslová koule, knedlík, pečka, břicháč, čokoládovej král, pivní pupek, nadávek, zes, tukouš, nafukovací pandulák, slon, hroch, vorvaň, obezima, burst, mobidik, tukouš, tlustožrout, Michelin, Hana Rosolka, Méďa Kulička, pytel tuku, pytel špeku, pytel cukru, těhotnej, valihrach, všechno žrout, pivosud, bůček, čuník, prasopes, nateklej mizo, tam toho má. A bedna tuku. A co pan dvojitej břuch? Ještě jo, k tomu. Jo, ale tím myslím ne, ne. Když už o tom mluvíme a jsem za to vděčnej, chtěl bych vám říct, že když mě nazýváte chrličem, trolem nebo trigloditem, tak mě to dost zraňuje. Cože, opravdu? To jsme netušili. Nenapadlo nás, že skřeti cítěj. A přesně o tom tu mluvím, protože... Ještě jsem si tak všiml, že žádná hymna, která vlastně byla použita ve filmu, nebyla zmíněna tady v tomhle epizodě. Promiňte, hoši, musím se připojit do průvodu. Zjistil jsem, že existuje něco lepšího, než je chlást. A jídlo. Děkuji vám za snadné financování. Co to je? Váš obchod nutí mladým lidem nedosažitelný ideál krásy. Skončeme s vládou huben blbosti. Ale to se mýlíte. Každá dívka musí vypadat jako sexy kudlanka nábožná z Milána. Jejíž boky jsou uší než italská parlamentní většina. Lidičky, show skončila. Není to nic k snědku. Rozejděte se.
Jestli můžete. Jestli ne, tak vás pozatýkáme. Klemši, co to tu děláš? Jsi jedním z nás. Máš pravdu, tak mě zatkni, Lu. Ale co to? Proč? Sakra, Lu, zdá se, že si to užíváš. Já nedělám svou práci. Když to s tím taserem fakt dobře, Lu. A že mu nechá pistoli. Tady jsem. Promiňte, pardon, procházím. Jdu zpátky. Promiňte, pardon. Už tam budu. Co pro mě máte? Jste propuštěn na kauci. Přátelé, poděkujte této ženě, která za námi neochvějně stojí, i přesto, že je vyhublá. Děkuji. I když si myslím, že to, že se k vám můj muž přidal, je to nejhorší, co ho kdy potkalo. Nechte to na mě. Jaký je smysl života, když si ho nelze užít? Umře, musíš se rozhodnout. A já myslím, že volba je jasná. Hoši, vracím se zpátky k vám. Zatáhněte břicha. Domov. Ach jo, chudák Marge. Já. Koho to děda vozí na zádech? Nemáme tucha. Mami, co se stalo? Jak to, že si nepřivedla tátu? Vyměřujou snad kaucí podle váhy. Rozhodl se strávit radši noc ve vězení s cizinci, než se mnou doma. No jo. Mami, došli jsme k závěru, že jakýkoliv problém vyřeší písnička. Lízo, pojď napsat něco, co tátu změní. Myslíš, že můžeme napsat písničku, která to dokáže? Jen jsem chtěl vypadnout z pokoje, nevěděl jsem, co říct. Tato epizoda se často uvádí jako konec zlaté éry Simpsonových. Matt Groening dokonce uvedl, že i epizoda byla jeho nejméně oblíbená v komentářích na DVD. Ty vago, myslel jsem, že napsat další hit bude jednodušší. Možná by pomohlo, kdybys ty papíry nemuchlal dřív, než na ně něco napíšeme. Ať nás nesoudí, neutahují si z nás. Nebudeme si kvůli nim připadat malí, protože my jsme větší než oni. Slíbili mi, že se zruší matika. Homere, chci ti říct něco nadmíru důležitého, a to způsobem, že nám vlastním. Jemně, skrze děti. Prosím. Začni, Barte. Ty začni. Předala jsem to tobě. Odmítám to přijmout. Prostě už zpívejte. Nezvládli jsme nic napsat, jsme hvězdy jednoho hitu. Je to zločin, co třeba J.D. Salinger. Freddy a Zoe. Rubikova kostka. Rubikův had. Charles M. Schultz. Teď mě dostala. Je to její vina. Vyškrtávala všechno, co bylo drsný. Ty jsi jedinej drsňák, který má večerku v 9. V létě v 9:30. Zeptej se mámy. Děti, přestaňte se hádat. Nebo klidně pokračujte. Je mi to jedno. Homere, omlouvám se, že jsem chtěla, abys zhubnul. Nejsem si už ničím jistá. Promiň, že jsem kdy promluvila. Marge, nemůžeš za to, že nevyhraješ nad nadřazenou bytostí, jakou je Albert. Ale pane bože, aby ses o mě dál starala jako doposud. Jak můžeš následovat vůdce, který ani nevstane ze židle? Marge, asi zapomínáš na největšího válečního vůdce a slavného vozejčkáře. Profesora X z X-Menů. Ale profesor X by vstal, kdyby mohl, ale on nemůže. No tak já vám ukážu, že vstanu. Pozor. Ty jo. Tak, já vozík nepotřebuju, přátelé. Následujte mě vstříc budoucnosti. O, drahý bože, zavolejte se mě Řáb, je mrtvý. Pohřební síň. To je smutný a vtipný zároveň, zrovna to. Bílý popel. Nikdy jsem nepsal pohřební řeč. Tentokrát však ano. Ale bohužel jsem ji zapomněl doma. Díky, madam. Albert nás učil, že všichni lidé mají svou hrdost a že žádná skupina by neměla být urážena.
Věděl, že důležité je to, jak žijeme svůj každodenní život. Ale pak nás náhle opustil v požehnaném věku... 23 let? Lidi, pro boha živýho, běžte do fitka! Kumiko, budeš mě milovat, i když zhubnu? Mnohem víc. Omlouvám se, že jsem byl na sebe hrdý. To není to, co by mi... Už se to nikdy nestane. Pojďme domů a půjdeme pěšky. Tu se ráda. Dokonce. Můžu se zeptat, čím to je, že se mnou pořád jsi? Je to proto, že všechno, co miluješ, miluješ celičkou duší. Protože mě miluješ, zhubnu, překonám jojo efekt. Jojo efekt. Oho. Konečně. Jsi frajer, táto. Konečně si emocionálně dospěl, na rozdíl od Barta. Bart je zcela dospělý. Věřte malému klukovi v jeho břiše. Řekni, kdy zas můžu být hlavou. Brzo. To říkáš pořád. Ale teďka ho tam nechá. Takže to je konec epizody. Opravdu to za mě byl takový konec zlatý éry Simpsonových, protože po té epizodě už ty epizody kolikrát nejsou zas tak nic moc, spíš to je tak jako k horšímu. I když pořád mají trošičku něco do sebe, ale není to takhle v každé epizodě. Takže to je konec epizodky a já se s vámi loučím u dalšího dílu. Čus!